Teresko, potkáváme se na tiskové konferenci Hvězdného léta s Primou pod Žižkovskou věží, kde vás mohou diváci vidět, v jakých hrách? Tak já vám asi spíš řeknu, v jakých hrách ne, protože my tam vždycky přenášíme všechno, co hrajeme na komorním kalichu, i tu novinku. Novinka je za dveřmi kanceláří, proto jsme se tu sešli, ale budeme tam hrát úplně všechno, kromě naší letité nejstarší inscenace, co hrajeme s Alešem Hámou, Franky a Johnny, tak to tam hrát jediné nebudeme. To si necháváme jako bombónek. Ostatně oni jsou v jednom bytě, ta dvojice, tak my to necháváme taky uzavřené a nechodíme s tím po otevřené nebe, ale jinak tam budu hrát i s maminkou na útěku, budu hrát Můj milovaný čas pod psa, budeme hrát Přátelé, Můj nejlepší kamarád, inscenaci a tu novinku, no prostě vlastně všechno, tak jednou něco dvakrát, tik, taky ještě. A já se teda zeptám na komedii v divadle Kanceláří, jakou roli tam stvárňujete? Za dveřmi kanceláří je jediná inscenace, kde nevypráví jeden, nebo ti herci nevypráví celou dobu příběh jednou postavou, ale měníme se. Takže já hraju tři postavy, po každé přijdu jako někdo jiný a jak já říkám, jsme takové pucle a sám divák si musí poskládat logiku toho příběhu. Jak jste si užívala změnu rolí, změny image a celkově tu atmosféru na place? Já myslím, že všichni herci milujeme právě trošku, když hrajeme úplně někoho jiného, když máme paruky, dokonce když je tam nějaká velká míra stylizace, což je na jevišti zábavný a na jevišti si to můžete dovolit i poměrně výrazně, jako třeba i parodovat nebo si to užít, takže mě to baví všechno moc. Ale to by se musel divák přijít podívat, to jsou tři opravdu hodně různorodé typy a je to zábava. Vy se budete hodně obývat po boku Aleše Hámy. Jaké s ním bylo natáčení? Já vás překvapím. My s Alešem hrajeme Leta letoucí spolu v kalichu. Vlastně jsme to tam celé zahájili, ale tohle je jediná inscenace, ve které spolu jsme se všemi ostatními kolegy, ale vlastně ne na jevišti. My se potkáme až v poslední scéně asi na 5 minut. Jinak já partneřím s Vaškem Koptou a Aleš, vlastně jako můj letitý divadelní partner, naopak zase s jeho životní partnerkou Simonou Vrbickou. My jsme tady vlastně spolu neskoušeli, což taky vlastně byla zábava zase se potkat s někým dalším a je to fajn. Takže tam nás vlastně na jevišti spolu neuvidí. A vy jste nejen herečka, také moderátorka. Jaký máte po těch letech vztah ke Stardance? No tak jaký byste měla vztah k něčemu, k projektu, kam chodíte už pomalu 15, 16 let, no, tak to samozřejmě, že to stane se to prostě vaší součástí, vaší profese, vašich zážitků, vaší minulosti, velké části vašeho v podstatě takového toho plného dospělého života, takže velmi hluboký vztah k tomu mám. Umíte si představit, že by bylo vlastně toho konec? Bylo by to asi pro vás těžké opustit? To je dobrá otázka, to si umím představit. To si dokonce musím umět představit, protože tak jako je důležité umět, já nevím, věc začít a dělat, tak je v naší profesi velmi důležité mít umění nebo znát umění skončit. Takže určitě takový den někdy přijde a bude muset přijít, nemyslím celého pořadu, ale třeba můj, to je úplně logické, to jako neumím si představit, že třeba bych tam byla v 80 moderátorka, to myslím, že by nikdo nechtěl. A jaký vy máte vztah k tanci? Jste vášnivá tanečnice, máte nějaký oblíbený? Co se týče mého tance, obecně velmi ráda se hýbu na hudbu. Říkejme tomu třeba tanec. A pokud mluvíte o Stardance, tam se jedná o vrcholový sport, v zásadě o standard a latinu, to je něco jiného. To je umění, umět to. Takže ty tance neumím, i když jsem je tam občas tančila a teď už tady zase na mě pokukují, jestli bych nechtěla k výročí z tého dílu Stardance něco zatančit, tak uvidím. Trošku jsem na to kývala, protože mě to baví a současně už teď se bojím. To by bylo určitě milé překvapení pro všechny. A jelikož vlastně se chystají i nějaké změny, i co týká poroty a nějaké interní věci, máte k tomu něco, co můžete prozradit? Chystá se něco nebo je to velké tajemství? Já vám mohu říci, že já povětšinou nemám tolik informací, ani kolik mají novináři. Já se to dozvídám až třeba na tiskové konferenci spolu s ostatními. Něco letmo vím, ale do tiskové konference bych stejně nic neřekla a ta bude za chvíli, takže tam se můžeme potkat a tam se patrně všechno dozvíte a dozvím se i já. Opravdu toho jako mnoho nevím.